Můžeme se zastavit ještě u Kanady, tam si měl taky štěstí na dalšího hokejového blázna. Patrick Roy, bývalý vynikající golman, tě tam vedl. Jo, tam to bylo s těma výlevama horší, no, nebo častější. Jo, tam to bylo horší, jo. No, to byl blázen, no. Ale jako dobrým slova smyslu, jako ten hokej neskutečně žral a každá porážka prostě ho strašně žrala, což si myslím, že na jednu stranu je taková dobrá vlastnost. Ty golmani obecně, to je trošku jiný svět, ne? Můžeš to taky potvrdit? Můžu to potvrdit, 100%. A Patrick Roy se ještě navíc vymyká i těm golmanům jako takovým, tak on byl vždycky největší magor i z těch golmanů, že jo? Takže to musí být něco. Jo, je to přesně jak říkáš, no, je to blázen, ale jako v takovém tím dobrým slova magor smyslu. Magor v dobrým slova smyslu, tak, tak, vítěznej typ. Tak, přesně tak. Ptal ses ho na Nagano, protože ptal, to je asi dobrá vzpomínka pro něj. Ptal, když jsem se naučil, jsem se trošku rozmluvil v angličtině, tak jsem hnedka mu to řekl a jako urazil se, no. Jo, nebylo, líbilo jsem ne, to. Ne, nebylo to úplně sranda, no. Já jsem tak jako ze srandy si myslím, že jsem to nějak podal, ale si myslím, že úplně bez odpovědi, no.